Pane Bože. Ano. Ty jsi tady chyběl. Ano, tady jsem chyběl. Ale tady je můj svět. Není vidět. Světlo! To je strašné. To je strašné. Ve tvém světě nic není. Ještě aby bylo. Je to můj prázdný svět. Chudinko prázdnoto, vymyslím lepší. Opovaž se. Čím asi začnu? Dělo by to vymyslet. Barvy. Barvy, co to je? To budeš koukat. Červenou, zelenou a žlutou. Žlutou? Když ty nemáš žádnou představivost. Všude nahoře bude modrá. Co tomu říkáš? Co tomu říkám? Vše zůstane, jak je. Nějaké a prázdné. Tvary. Jaké tvary? Vymyslíme všechny, ať to bude dobré. Můžeš někam stranou? Ne. Potřebuji místo. Chci začít. Ty bys měl naopak skončit a zmizet. Ty jsi vtipálek. Já nemůžu zmizet. Já jsem. Já taky jsem. Nedopustím, aby se zaplňoval můj prázdný svět. Jen počkej, budeš nadšená.
mně opravdu moc povedlo. Hlavně my jsme hezčí. Všechno, co tvořím, je krásné. Stačilo? Chtělo by to ještě domyslet. Dej pokoj. Mě to baví. Baví. Nevíš, co děláš. Cože nám to tady ještě chybí, vy moje stvořeníčka? Něco s opravdovýma nohama, něco s křídýlky. Ale to je maličkost. Stačí zavřít oči. Proč si nehrajete? Zavřeme oči. Vymyslíme si, co chceme. Nic nevymýšlejte. Něco chodícího, něco lítacího. A přejeme si, ať je to tady. Máme přání. Přestaňte si hrát. Thank you.
Ty nemáš ani nohy, ani křídla, drahou však. Jsem tak šikovný. Jsou jak malý. Vy jste mrňata! A vy snad nejste malý. Tak jste se zrovna narodili. Tak se nevytahujte. Klid, tady se nikdo nesmí hádat. Nikdo se nevytahuje a nikdo se nepošklebuje. Ano, prosím. Všichni jsme šťastní a spokojení. Jsme šťastní a spokojení. Já nejsem šťastný a spokojený. Jistě, že ne, drahoušku. Proto jsem vás taky stvořil. Tak na to laskavě nezapomeňte. Nezapomeneme. Taky na to nezapomenu. To je dobře. Potřebuji někoho, s kým bych si mohl normálně popovídat. Taky někoho potřebuju. Nechci být sám. Já vím, drahoušku. Někoho takového, jako jsem já, stvořím člověka. Člověka? To bude legrace. Děláš velkou chybu. Ale jdi. Já chyby nedělám. Celý já. To je jasný kluk. Je to kluk. Pane Bože, my chceme holku. Holku, holku, holku. Tady je to boží. Kdo jsi? Adam. Adam! Adam. A já jsem Eva. Eva! Eva, líbí se ti moje jméno? Neznám krásnější. Jméno Adam se mi je také povedlo. Aj to je dobré. Sluší mě to víc takhle? Nebo takhle? Máš něco ve vlasech. Co se stalo? Já nevím. Jsi úplně jiná než ostatní. Bodejť. Evo. Co je? Jak ti mám povědět, co cítím? Tak to zkus. Vážně snad rád.
vy jste se tady vzali? Taky jsem vás stvořil. No, takhle. My andělé jsme stvořeni láskou. Lásku ovšem vymyslel on. Takže ano, stvořil jste i nás. Zrovna tak jsem to myslel. Tak si to měl zrovna tak říct? Andělé, andělé, andělé. Žádné poměřování sil. Já nechtěl. Já taky nechtěl. Tak je to správně. Oba jste stejně chytří, vlídní a důležití. Budete příkladem pro všechny ostatní. Dobře. Ano, svět s andělskými křídly, svět plný lásky, citu a soucitu. Ohlídáme všechny rostliny. Zvířata. Lidi. Ano, ohlídáme. Aby byli stejně laskaví. Ohleduplní a citliví jako my. A užiteční jako my. Tomu říkám úplný, dokonalý, ten pravý ráj. Jak dlouho mě trvalo tvoření? 6 dní. Jenom 6 dní. Ano, 7. den můžeš odpočívat. Aj to si zasloužím. Věčný ráj. V mém světě všichni tu překážejí. Co s nimi? No, a co s tebou? Co, aby mě měli taky rádi? Nesmysl. Před každým ses musel plazit. Ubohý hade, ublížili ti. Kdo by stál o jejich lásku? Já, kdyby si mě aspoň všimnuli. Každý si tě všimne. Jako člověk. Ale nejsi člověk. Teď
Mám lidské ruce, nohy, lidskou tvář. Ale jsi nelidská. Nemáš srdce. Jsi bezcitná. Pomstychtivá. Poslušná služebnice prázdnoty. Drahouša. Pomstychtivá, poslušná Lilit. Já se nevzdám. Zase budu vládnout prázdnému světu. Spolu zničíme ten jejich ráj. Učíš se rychle, ty moje poslušná Lilit. Žádný ráj netrvá věčně. Drahouškové. Znání. Tady jsou. Pojďte si s námi zase hrát. Víte, co je to strom poznání? Nevíme. Víte, co na něm roste? Víme. A snědli jste to? To je zakázané. My ovoce stejně nejíme. My jsme šťastní. A tak
to má být. Všechno jsem zařídil tak, abyste byli jen a jen spokojení a šťastní. Ale strom poznání. Zapomeňte, na to jste ještě moc malí. Jen ten, kdo nic nezná, je bezstarostný. Jasně. Tak nic neřešte a užívejte si nevědomosti. Jako my! Adame, jdeme. Kam jdete? Užívat si nevědomosti. Aj. Šťastní a bezstarostní. Co s nimi uděláš? Ty uděláš. Já? S radostí. Poradím ti. Poštveš všechny proti sobě. Naučíš všechna stvoření závidět, nenávidět, trýznit se a soužit. Až ztratí tvář. Ztratí všechno. Zbudou z nich jenom stíny. Prázdné stíny. Ale co andělé? K čemu by tady byli? Zůstanou s lidmi. Až začnu vládnout, drahou škole lid, nezůstanou. Nebezpečí, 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 nebezpečí.
co? Už je klid? Naopak, je to čím dál horší. To snad ne. Měli jste všechna stvoření ochraňovat. Nejdou pochytat. Měli jste připomínat lásku a soucit. Děsně na sebe křičí. Nebylo nás slyšet. Měli jste si poradit. Já mu říkal, že si je rozdělíme. Jeden si vezme na starost zvířata a druhý rostliny. Jenže s ním se nedá domluvit. Chtěl rostliny a to jenom pampelišky. No a ty si lítal jenom za motýlem. Přestaňte! Ale já za nic nemůžu! Můžeš! Ne! Ano! Ne! Ano! Ne! Ano! Ne! Ano! Tady je nějak prázdno. Všichni mě opustili. Nic se mně nepovedlo. Ale jdi. My jsme se ti přece povedli. Udělal jsem chybu. Chybovat je boží. Ale když vy ničemu nerozumíte. No, a kdo za to může? Když nesmíme jíst to zakázané ovoce. Ne! A proč jako? Nebudu všechno opakovat 100krát. To je najednou nervozity, chápeš ho? Mě to na něj asi nějak moc. Zbývá poslední úkol. Dovedeš lidi k prázdnotě. Jak to mám udělat? Ať Adama zžírá vlastní zrada a Evu utrpení. Jak to mám udělat? Vezmeš jim jistotu. Začnou pochybovat. A to mám udělat jak?
Daruješ jim poznání. Dám jim zakázané ovoce? Samozřejmě. Kdo zná, má na vybranou. Kdo má na vybranou, může vybrat špatně. Postarám se, aby neměli klid ani naději. Výborně, drahoušku Lilith. Kdo je bez naděje, snadno se podřídí prázdnotě. Nic se nestalo. To vykládej někomu jinému. A komu? Tomu hadovi, slizkému, zákeřnému, falešnému. Dej mi pokoj. Pro slitování boží. Ty mlč, ty jsi stvořil takovýho chytráka. Co mě urážíš? Podívej se na sebe, ty jsi ale výtvor. Já vás varoval. Nepotřebujeme tvoje varování. Dokážeme se rozhodovat sami. Nechte si poradit, abyste neudělali chybu. Jako ty? Jsme přece po tobě. Chybovat je lidské. A nepoučuj pořád. Dal jsi nám rozum, tak všemu rozumíme. Ale věřte mi, že rozum nestačí. Láska tady není. Jenže my už ti nevěříme. Kdybych měla cit, bylo by mi těch dvou ubožáčků líto. Nezbude z nich, bohužel, nic. Prázdnota je pohltí. Oni se nedají. Tomu sám nevěříš. Já?
Je nedám. Co chceš udělat? Zachráním je. Vyženu je z ráje. Všechno, co jsem stvořil a zbylo. A ty od nich budeš daleko. Já můžu být všude. Ale než je najdeš, poznají, co ztratili a pochopí, že... Nepochopí. Zapomenou. Nepoznají jeden druhého. Nebudou vědět, kdo jsou. Nebudou vědět, jaký byl ráj. Nebudou vědět, že byl někdy nějaký pándu, který je chtěl zachránit. A ty zůstaneš sám, bez naděje. Coming.
černou paměti, jaké mám vlastní cíle, jsem a tam nahodile, bez numinu. Nemám na ča, přesto vzpomínám. Poprvé přicházím, nevím kam. Ztrácíme se před očima neviditelní. Těžko říct, či je to vina, že je malé sny. Bych tě od někud znal? Odkud bys mě znal? Vidím tě poprvé. Kdo jsi? Nemám tušení. A ty? Nevím. A já? Sluší mě to víc takhle? Nebo takhle? Co se stalo? Máš hezké vlasy. Jako bych už někdy něco podobného slyšela. Proč se nezeptáte, kdo jsem já? Kdo jsem já? Kdyby si tě alespoň všimnuli, drahoušku. Kdyby si mě aspoň všimnuli. Jsi tak opuštěná. Jsem tak opuštěná. Pomůžu ti. Jak? Tvá bolest. Tvůj smutek. Tvůj pláč tě odvedou. Kam? K prázdnotě. Thank you.
Ona je člověk. Ty nikdy člověkem nebudeš. Co je? Mám lidské ruce, nohy, lidskou tvář. To přece vidím. Ale jsi nelidská, jako had. Jsem nelidská. Nelidská. Zlá a pomstychtivá. Zlá a pomstychtivá. Nechci ti ublížit. Musíš ji ublížit. Můžu ti nějak pomoct? Nevěř. Jsem jiná. Jako já. Tady je krásně. Jediná si vzpomeň na všechno. Vzpomínám si. Ty jediná, nikdy nezapomeň. Vzpomínám si. Ta křídla patří andělům. Vyhodili je. Byli sněhobílí. Spolu jsme zničili ten jejich ráj. Jsi bezcitná. Ne. Jsi poslušná služebnice prázdnoty. Ne. Já jsem Lilit. Strážkyně křídel mezi nebem a zemí. Thank you.
Kde vy? Jste se tady vzali? No, takhle. My, anděle, jsme stvořeni láskou. Lásku pocítila ona. Ano, poprvé. K lidem. Ne, že bych tomu úplně rozuměl. Nemusíš tomu rozumět. Stačí tomu věřit. Nad tím se musím zamyslet. Nechci si odpočinout. Ale to bych přece usnul. To nevadí. Věčný ráj? Co to je? Co chceš? Chtěl bych víc světla. To se mi povedlo. Židle! Nemysli si, že si budeš vymýšlet a já to budu tahat. Já si taky budu vymýšlet. Stačí zavřít oči a něco si přát. Přestaňte. Nech je být. Proč by si mi měla pomáhat? To ty jsi mě vrátila paměť. Já vím, jaké to je podlehnout prázdnotě. Už mám přání. Taky mám přání. Thank you.
dobré. To se mi povedlo. A mě? Milujeme přírodu. Vy jste příroda. Je, my se máme. Můžeme vymyslet ještě víc vás všech? A hlavně houby. Víc všeho. Jasně. Protože nám nic nechybí. Ale vždy jsme vymysleli celý svět. Co když něco vymyslet nedokážeme? A co? To právě nevím a není koho se zeptat. To fakt není. Ještě, že nás mají, když potřebují, pomůžeme. A kdo pomůže nám? Nikdo takový schopnější, mocnější, to tady není. No vidíš, o tom jsem mluvila. Chybí nám. Zkusím vymyslet. To nevymyslíš. Tak potom nechápu. Tomu se nedá rozumět. Ty vážně myslíš, že může být něco, čemu nerozumíme? Nemyslím, věřím tomu. Pane Bože. Ano. Ty jsi tady chyběl. Ano, tady jsem chyběl. Lidé tě zklamali. Chybovat je lidské. Opustili tě. Když věří oni mně, věřím i já jim.
Máme spoustu možností, jak si to tady na světě pěkně užijeme. Pro lidi bude vždy ta poslední možnost prázdnota. Poslední možnost je vždycky naděje, drahoušku. Křižovatce možností, tak spolu s pochybami najdem na stroncích poznání v mezí schopností toho, kdo porozumí, že rozum není vládce všech lidských osudů. Povede těm, kdo strmí nad hloupým lpěním, nad mosty přes proud přeludů. Ohlídáme všechny rostliny, zvířata. Děkujeme. Lidi ohlídáme. A vy byli stejně laskaví a ohleduplní. Jako my. A užiteční. Jako my. Lidi jsou boží. Milujte se a množte se. S rozmyslem. Thank you.
zemi se budou potkávat i míjet lidé, kteří by bez vás nikdy nepřišli. Všem dáme křídla. Někdo bude létat a uvidí, co ostatní přihlédnou. Někdo se povznese a najde, co bude ostatním scházet. A někdo svá křídla ztratí. Pokaždé je ale někdo vrátí zpátky. Aby křídel neubývalo. Nikdy. Moje tvé, všechno po.
Na jeviště zvu naše tanečnice Míjení. Tango. Naše zelenoučké trávy. Květiny a houby. Pěvecký sbor. Literárně dramatický obor. Naše malé tanečnice a malou havěť zvířátka. A nyní hudební složka, takže prosím orchestr na scénu. Violončelisté! Samozřejmě třetí housle. Bicí nástroje a trianglistka. Flétny a klarinety. Saxofony.
Díky. Pozóny a lesní rohy. Basová kytara a harfa. Klavír a klávesy. A nyní přišli na řadu solisté. Prosím Anděli, Klaudínu Gien a Kristýnu Kopalovou. Evu, Adama, Lilith, Andělu Šemberovou, Adama Vávru, Barboru Muchovou. A tady mám pro vás překvapení, prosím Petra Plašila na scénu, aby se šel uklonit, protože Adam Vávra má problémy s hlasivkami vzhledem k mutaci a ani jste to nepoznali, za něj zpíval Petr Plašil. A nyní Prázdnota a Bůh, Barbora Benešová, Lukáš Javůrek. Obrovské poděkování patří choreografkám Evě Černochové a Aleně Duškové. Prosím na pódium. Evo. Učitelky zpěvu Zdeňka Svobodová a Pavlína Hrdinová. Učitelé, kteří se spolu podíleli na přípravě orchestru, Kateřina Záveská, Šárka Rejšková, Miroslava Vrbová a Tomáš Klazar. Děkujeme také našim osvětlovačům a zvukařům. A že se zapotili na začátku, vidíte. A nyní prosím na pódium autory muzikálu, scénáristku, autorku textu písní, učitelku literárně dramatického oboru a režisérku Martinu Komárkovou. Jako poděkování za spolupráci a pomoc Martině zveme na pódium herečku Vinohradského divadla v Praze Šárku Vaculíkovou. Šárka se asi stydí. Kde máme Šárku? Tady je Šárka, ale Šárko, tam tudy se nedostanete. A s velkou úctou zvu autora hudby Otakara Kováře. Hlava celého projektu, manažerka, producentka, spoluautorka režie, dirigentka, prostě žena mnoha talentů. Ředitelka základní umělecké školy v Jičíně, výjimečná Jaroslava Komárková.
Jarko, a malé překvapení od solistu. Já už jsem nechtěla mluvit. Já vám děkuju za ty děti, za ten potlesk těm dětem, že si to moc zaslouží. Já si myslím, že jsme vám předvedli opravdu, že děti dokáží udělat profesionální divadlo. Já pracuji s nima hrozně ráda. Věřte, že to je náročný projekt a já vám slibuju, milí rodiče, že minimálně 5 let opravdu nic dělat nebudu. A já děkuju všem tvůrcům, Martině, Otovi, Šárce, Slávce, Tomášovi, Zdeně, Evě a tak dále. Divákům v první řadě i druhé. Já vám všem moc děkuju. A buďte na své děti pyšné. Dobrou noc. Vážení přátelé, děkujeme za váš potles, děkujeme za vaši přízeň, těšíme se na shledanou u našeho nějakého dalšího projektu. Vaše věcné dary, květinové dary budou předány účinkujícím zákulisí. Jestli chcete, můžete si na ně ještě počkat před sály. A přejeme vám, abyste se každý den cítili jako v ráji.